Takže jsme tu a tady bude, tak tady bude výzva, kdo to sní a kdo to nevyplivne. Jirka už Prušáni se toho nedot. A jsou to tyhle, ukáž sedmi krásky. Ukáž, Jirko, sedmi krásku. Jo, tak. Takže 3, 2, 1, teď. Dej mi tu sedmi krásku. Už všichni. Všechno. O tomto sněnu. Všechno. Marek kouše. On nekouše, on tak drží to. No dělej, Maro. Já už jsem sněd. No tak to dělá. Tady jsou vítězové a tady Markovi to začalo nechutnat. To začalo nahovat, ale mám to v puse. Jo, takže dobrý a já se vám ještě vezmu, já to s ním taky. Dáme růži. Teď. Takže tady mám taky, jo, tohle, jo. No tak jo. Tady máme takhle, já si vezmu 2. Kolik je? Tohle budou lepší. Chutná to dobře, chutná to jako pomelo. Takže to budu jíst. Jo, takže 3, 1. Teď. Pando? A v kolik jedete nakoupit? No tak to stihneme. Do kolika? Já přijdu. No, takže už to máme, takže já jsem, takže čau.